Pokud chcete v Litoměřicích něco změnit, vyjádřit svůj názor, jak se vám zde žije, které oblasti je potřeba více rozvíjet a podporovat, nebo upozornit na problémy a navrhnout jejich řešení, zúčastněte se v pondělí 13. dubna o 16 hodin v Domě kultury veřejného diskuzního fóra Desatero problémů Litoměřic. Kromě jiného se dozvíte i to, jak vedení města řeší podněty, které z úst občanů zazněly minule. Ten scénář obyvatele znají, nejprve vystoupí starosta města a řekne, zda a jak byly řešeny problémy z minulého roku. Potom po krátkém představení činnosti Národní sítě zdravých měst budou probíhat diskuze a debaty u jednotlivých stolů podle oblastí a účastníci budou hledat problémy nové. Budeme tady mít ale jednu novinku, a sice pod záštitou Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy budou moct účastníci přispět svými náměty k vytváření vize Litoměřic do dalších desetiletí až do roku 2050. Místního fóra se zúčastní zástupci Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy, kteří podněty zaznamenají a zpracují. Účastníci fóra kromě jiného vyberou organizaci, která získá finanční podporu ve výši 10 000 korun. Pro účastníky fóra bude připraveno hlídání dětí, tombola, ochutnávka fairtradeových výrobků a ovocných moštů, prodej a prezentace výrobků místních neziskových organizací a podobně.